Kde je lump? Pozor. Pozor, kdo je tam? Kde je lumpík? Kde je lumpík? To vůbec. Aráš, ale. Aráší. Ventírek. Stůj. Stůj. A to je dobrý už, a to je dobrý. Vždycky stojí hezky, když se něco tamhle hejbe. Hraš. Hej, hej, hej. Držel jsem. Držel jsem. Drž. Pozor, Slávik. Slávik je tam. Točíš? Točím, no. Video? Ano. Ty harachu, ty přetáhneš. Dáš to sem. Haráší, hele. Hej, hej. Uděláš hop, jo? Pozor, počkej, tady. Haránku, sedni. Sedni. Hodnej. Uděláš hej, hop, jo? Počkej, zůstaň. Arťo, hop! Teď se moc nevyskočil. Ten špatně drží. Tak ještě jednou pust. Hodnej pejsek. Sedni. Tak je hodný. Hop! Jo! Ano. Točíš? Ano. Jeden má krásnou kořist. Ten tady. To je dobrý už. To jak se zastavuje?